Adam Pavlásek podlehl v semifinále Prosperita Open Italovi Stefanovi Travagliovi po setech 3-6 a 5-7. Adam, tak jaké bude hodnocení toho zápasu? Tak určitě negativní, byl lepší, prohrál jsem zápas. Měl to ve svých rukách, já jsem vlastně tam byl úplně ničemu, já jsem jenom běhal, čekal jsem na chyby, takže z mojej strany zápas úplně nulový, byl lepší, dával mi čočku, takže zasloužně vyhrál. No. V tom prvním setu jste byl vlastně 1-5, pak jste si ještě dokázal soupeře breaknout, tak věřil jste tam pořád? Tak na to těžké, když na 0-4 začnu hrát já, vlastně první 4 gamy spím a co potom chci jako dělat, takže na 0-4 se pak těžko hraje zápas, takže ano, bohužel ty první sety mám takové, jaké mám. Někdy bohužel lepší fakt ten set můj říct rovnou, hele, máš set, hrem od druhého setu, protože tohle je pořád kole, já nastoupím, soupeř mě zmáčka po setu, takže já budu muset něco udělat přes takovou, to je na palici strašně. A čím si to vysvětlujete? Tak začátku každý je takový nerozehraný, vlažný a bohužel já vždycky udělám pár chyb, které mi stojí ten game nebo i ten první set. A začátky jsou vždycky důležité, vlastně když hráš na breakem, tak je nahoře, na koni. A když ten break máte dole, tak jste takový, že podvědomí jste prostě dole, takže nevím, co s tím budu muset dělat, jestli těžko říct. Ve druhém setu vás soupeř breakl za stavu 2-2, tam byla docela tahanice přes hodně zhod. Pamatujete si tam nějaký moment, kdy jste třeba tu výměnu mohl ukončit lépe? Tak já jsem měl hodně šancí, myslím, že za stavu 2-2 bylo pár gambolů, ale bohužel takový je tenis a v ten moment jsem zahrál buď špatně, nebo mi to zabil, takže to k tomu patří a je to prostě tak. No. Za stavu 4-5 trval game asi 10-15 minut, tam jste odvrátil 3 matchboly. Projevilo se to na vaší psychice? Pomohlo vám to? Tak odvrátil spíš, jestli on sám zabalil ty matchboly, já jsem tam vlastně neudělal vůbec nic. Já jsem jenom čekal na jeho chybu, co ho nabídne, jelikož jsem jenom běhal a čekal. Takže tam mi to, samozřejmě, že mi to pomohlo, no má to člověka nakopnout, ale já jsem se pak zase rychle dostal dolů tím svým dalším gamem, takže ono to bylo takový jenom jako nákop na gem. V tom následujícím gemu, který už jste zmínil, jste si opět prohrál servis. Za takového stavu by se tohle asi stávat nemělo? Tak no, se hraje těžko, když jsem měsíc a půl jsem byl zdravý, teď mám zase natažené tříslo, takže nevím, co já budu dělat dál, protože takový jako ten tenis. Když budu měsíc zdravý vyhrovat na výsledek, zase se mi něco stane, takže jak říkám, já jsem uhrál letos nejlepší výsledek, což je smutné, že zrovna v semifinále po 4 měsících, ale já se budu snažit zase nějak dát dokupy zdravotně a doufat, že třeba 3 turné v řadě vydržím, protože s takovou, když vydržím 2 zápasy, tak nevím, co já chci potom dělat v budoucnu, protože já říkám, pro mě turnaj to byl do semifinále, to byl solidní výkon, nechápu, jak jsem mohl během 2 hodin zase ztratit nějaký ten confidence, tu fazonu, takže je to fakt, je to zvláštní od mojej strany. V prvním setu jste si tam volal zdravotníka, tak co se vám stalo? Tak já jsem vlastně už v druhém zápase jsem udělal roznožku, tady byla zima, pršelo, klouzalo to. Asi jsem si natáhl nebo něco mám s tříslem a bohužel dneska při konci prvním zápase jsem udělal trošku přesmykávačku a spichlo mi tam ještě víc. Takže já jsem doufal, že nějak to prohřeju, ale bohužel ta bolest byla čím dál větší a dopadlo to, jak to dopadlo. A jaké další turnaje teď máte v plánu? Tak mám v plánu Řím a Heilbronn, ale uvidím, co bude. Uvidím, se poradím s doktorama, jestli to má cenu nemá. Takže normálně plán je Řím, Heilbronn, Paříž, takže uvidíme, co bude a co nebude. A kdyby vám před turnajem někdo řekl, že skončíte v semifinále, tak bral byste to, nebo by to bylo spíše zklamání? Tak já pokud si přemýšlet na dobrý tenis a být vysoko, tak to musím brát jako, že je to povinnost. Ale jelikož jsem byl v takových sračkách, v jakým jsem byl, že vlastně nevyhrál jsem sotvání kolo, takže já si myslím, že semifinále jako je pro mě takový, jako jo, nemůžu říct, že jsem spokojený, ale že semifinále pro mě je dobrý turnaj. Kterého vítězství si ceníte nejvíc? Tady na tomhle turnaji? Tak asi toho dnešního dopoledne vlastně, nebo všechny zápasy byly těžké, všichni rozdílní soupeři, ale dneska jsem to dokázal taky vytáhnout z úplné nuly, z minu setu. Takže ten dnešní zápas byl pro mě dopolední takový, že jsem pak se vlastně chytil, hrál jsem tu hru, kterou bych si představoval, ale bohužel jsem to neokázal přinést do odpoledne, takže že bych si nějakého zápasu strašně cenil, to se říct nedá, ale myslím si, že ten dopolední byl pro mě takový jako, jo, dejme tomu. A nějaké ponaučení tady z tohohle zápasu budete si brát? Tak ponaučení bych si měl si spoustu, ale teď v hlavě mám tolik myšlenek, že těžko říct, co takhle do placu. Dáme díky moc za rozhovor a hodně zdraví.